Dobrý večer, vážení diváci, hlásí se doktor Hazmat a vítejte u dnešních zpráv. Bohužel se obávám, že to opět nebude tak úplně sarkastické, protože tenhle shit opravdu happens. V Mexiku byl dopaden vrah Mendoza, v jeho domě byly nalezeny ostatky minimálně 9 žen. Sériový vrah přiznal, že oběti mučil, vraždil, rozsekal a pak pojídal. Vše si přitom natáčel na videokazety. No? Jako videokazety VHS. V roce 2021. WTF Mexiko? Holandské prostitutky opět mohou vystavovat svá polonahá těla ve výlohách na ulici. Návrat chlapců prvního stupně základní školy do prezenční výuky tak způsobuje mnohem menší trauma. Švédský mladík se opíjí s chnilým hovězím masem. Dělá to tak, že ho nechá 2 měsíce hnít v lednici a pak ho zasyrova pojídá. Zkvašené sacharidy v mase mu prý navozují pocit asi jako po 3 pivech. Tyhle ve Švédsku mají asi kurevsky drahý piviště. Já teda vím, že žijeme v apokalypse, ale radši bych... Jako radši Petku Braníka, než schnilou krávu, kurva. Paní Blatná? No? Já vás měl asi stejně ze všech nejradši. Ale já vím. To bude dobrý. A povíte nám, jak bude zítra? No jako... Jakože... No tak nějak... Šéfe, tohle byla jako hodně podpásovka, ale... Já vím, já vás jen zlobím. Tak jo, tak se mějte krásně a uvidíme se v pekle. This ain't no way to try and test me.